Varování. Video může obsahovat aktuálně diskutované téma, které zde zobrazuje jako pouhý vtip. Nejedná se tedy o žádný projev nenávisti. Děkujeme za pochopení. Songs in Real Life, Cizzle Edition. Prosím, pojďte se mnou. Já doufám, že se tě naše video líbilo a pokud jo, tak určitě zanech like a pokud ještě nemáš odběr, tak ho dej, aby ti neunikly žádný novinky. A napiš komentář třeba na další nápad na video, aby věděli, co se vám líbí a co bys měl natočit. Tak ahoj. Čus. You've gotta know nothing left.